Takže já se jmenuji Pavel Stěhule, dobrý den. Tady na této přednášce bych vám chtěl ukázat vlastně práci s klientem Postgresu PSQL. To, co vám tady budu ukazovat, tak je to v podstatě vykopávka PSQL, když ho nastartuju, pokud mi to nespadne, běží to, tak je v podstatě aplikace, která byla vymyšlená někdy kolem roku 78-75, takže to opravdu jako relativně stará záležitost. Nicméně i přesto, jak je to věkovitý, tak vzhledem k tomu, že já si myslím, že to je dobře vymyšlený, tak se to dá používat. A když samozřejmě víte, jak na to a znáte ty vychytávky, já sám pro správu databáze v podstatě jiného klienta nepoužívám. Zase nejsem žádný dogmatik, jo, jako to, co vám tady předvádím, tak budu ukazovat tak jenom prostě jako pár hezkých vychytávek a jako pro někoho to může být zajímavý, někomu se to může hodit. Rozhodně si nemyslím, že prostě pokud někdo nepoužívá textový klient, tak prostě není správný ajťák a že jako správný ajťák používá jenom víčko a prostě vystačí si s terminálem. To už v podstatě ono i pro ty databáze, když píšete nějaký komplexnější SQL, tak ten textový klient jako není to pravý ořechový. Ale třeba pro běžnou správu databáze, pro běžnou práci, kdy nepíšete nějaký SQL o 20-30 stránkách, nebo stačí jako už o 100 řádcích, tak v tom terminálu se to dělá blbě. Jo? Tam pak jsou lepší prostě jiní klienti, kteří mají lepší nějaký tab complete, nějakou inteligenci, to ten terminálový klient neumí. Výhodou toho terminálového klientu je rychlost, pohotovost. Já prostě nastartuju to během vteřiny na jakýkoliv vykopávce, případně vzdálenou zprávu. Pokud kdysi, je to 5-6 let, nějaký zákaz, někdo mě oslovil z Nového Zelandu a vlastně přes toho textového klienta, přes ten terminál, jsem bez problému udělal nějakou práci prostě na Novém Zelandu. Jako fungovalo, dalo se to používat docela jako komfortně. S jinýma aplikacemi, s jinýma klientama už by to bylo možná pomalejší. Jo, tady si pustím SSHčko a v podstatě udělám cokoliv, aniž bych musel nějak jako extra něco instalovat. Takže jako cílem této prezentace je ukázat, že vlastně ten terminál, textový klient, databázový textový klient není úplně prostě marnej, že se to dá používat a jestli to chcete používat nebo ne, to samozřejmě záleží na kontextu, i na nějakém osobním vkusu. Tak já tady mám prezentaci připravenou. Tuhle tu prezentaci jsem vlastně dělal na P2D2, tak tady ji zopakuju. Takže PSQL je to klient pro Postgres. Ten design je z 70. let, druhý poloviny 70. let, takže opravdu stará záležitost. Postgres původně vlastně je projekt, který navazuje na databázi Ingres. Jo, možná jste někdy slyšeli prostě název Ingres, do dneška je to nějaká databáze, která se používá sice hrozně málo, je ta vykopávka, její UIčko je prostě strašný, i když je to jako vlastně to, co je v PSQL, akorát bez jakýkoliv modernizace. Tady ještě k tomu názvu Ingres. Já jsem dělal v jedné firmě, nebo dělám s jednou firmou, a oni jsou webaři a mají aplikaci, která se jmenuje Ingres. Jo, nějaká webová aplikace nebo nějaká prostě něco s virtualizací se taky jmenuje Ingres. A pro ty lidi, kteří znají vlastně ještě ten starý název, tak je to docela matoucí, protože Ingres byla databáze jedna z nejrozšířenějších někdy v 80. letech. Jo, veteráni si pamatují pod názvem Ingres prostě nějakou Unixovou databázi. Na tu databázi Ingres pak vlastně navazovala databáze Postgres. Jo, Postgres vlastně znamená post-ingres. Tak je to sice vykopávka, nicméně vlastně už je to psaný pro Linux. V podstatě většina těch vývojářů Postgresu jsou Linuxáři. A v Linuxu je jako úžasná knihovna, která se jmenuje Readline, která vlastně umožňuje velice komfortní práci s jakýmikoliv terminálovými aplikacemi. Práci s historií, editaci, jako bez té knihovny Readline vůbec si nedovedu představit, že bych jako chtěl terminálového klienta používat. Já nevím, jestli znáte někdo terminálového klienta o Oracle. Jo, jestli se někdy někdo musel použít, tak to právě tu Readlineu nemá. A
to fakt jako vždycky, když s tím dělám, tak si říkám, že jsem jako nejsem správně placený. Jo, protože to je jako smrt, jo, to, jako to bych radši si omlátil hlavou o zeď nebo něco takového po půl hodině práce. Než to s tím Linuxem, s Readlinou, a ta Readlina je vlastně všude, tak se dělá jako fakticky jako super, je to o 20 let prostě posunutý. Tak, jak to vypadá, startuje se to klasicky PSQL, jsem v interaktivním režimu, mám nastavený prompt, tam říčka, na konci říká, že jsem super user, je to podobný, jako když si pustím prostě terminál, říká na konci říká, že jsem root. PSQL-ko, je to klient pro Postgres. Postgres je vlastně jakákoliv SQL databáze, je relativně jednoduchá, co se týče interfejsu, žede to SQL-ka, vypadávají vám z toho tabulky. Jo, takže SQL-ko, třeba select, tohle je vlastně nejjednodušší prostě možný select, který mi vrátí prázdnou tabulku, nula sloupců, nula řádek. Kromě SQL, který můžu zapisovat na více řádek, select, 1, from, co tam mám, třeba PG class, limit, 1, tak PSQL můžu ještě psát takzvaný backslashový příkazy. Jo, toto ovládání je podobné, jako třeba máte ve víčku. Akorát ve víčku máte dvojtečku, tady je backslash. Jo, pokud znáte, já nevím, zeptám se, kdo z vás používal MySQL někdy? Tak pár lidí s MySQLem. A textového klienta použili jste někdy? Jo, kdo z vás použil někdy Postgres? Tak zase pár lidí. A zase textového klienta použili jste někdy? Tak pár lidí taky. Jo, a v podstatě pro začátečníky nebo pro lidi, kteří v těch databázích nejsou moc jako dobře zorientovaní, tak třeba jeden z největších rozdílů mezi MySQLem a Postgresem je vlastně problém nebo cesta, jak se dostanu k seznamu tabulek. Jo, v MySQLu je příkaz, tuším, show tables, a to není SQL příkaz, nicméně tváří se to jako SQL příkaz. V Postgresu backslash dt. Jo, já tady žádný tabulky nemám, tak backslash dts mám zobrazí systémové tabulky. Jo, a je to jakoby, tohle vlastně v podstatě ten největší rozdíl pro hromadu uživatelů prostě těchto dvou databází v ovládání. Jo, ty meta příkazy jsou na MySQLu nějak jako verbální. Když to na Postgresu, v PSQLku, tak mají tak tu zkrácenou podobu a začínají backslashem. Těch backslashových příkazů je tam habakuk, já nevím, backslash otazník, mám vypíše seznam backslashových příkazů. Nicméně pamatovat, kdybyste s Postgresem dělali, tak si stačí pamatovat asi 4. Backslash dt, describe tables, backslash d, vypíšu vám strukturu tabulky, backslash di, vypíšu vám seznam indexů, backslash L, vypíše vám seznam databází. Jo, to jsou takový základní příkazy, které stačí si pamatovat a všechno ostatní můžete ignorovat. Tady ještě pak u těch backslashových příkazů je taková zajímavá a často používaná varianta, kdy k tomu příkazu připíšete plusko. Třeba z backslash dt plus vám zobrazí seznam tabulek, já zase si dám včetně systémových, tak teď jsem si to bloknul, a vypíšu vám velikost. Jo, pro mě třeba jako databázistů je hrozně důležitá velikost tabulek. Jo, když podle toho, kolik ty tabulky zabírají místa na disku, tak já jsem schopný, a každý člověk inteligentní, tak jsem schopný odhadnout, jak dlouho by měly trvat SQL příkazy. Jo, a vím, nebo dost často, když se zeptám uživatelů, jaké mají velké tabulky, tak mi řeknou 1 000 000 řádků, 10 000 000 řádků a to je vám na prd. Vy potřebujete znát, jak to bude velký na disku. Jo, protože ta rychlost provádění příkazů je uměrná vlastně nebo nějak odpovídá čtení dat z disku. Jo, a jak dlouho to budu číst, to je prostě uměrný tomu, jak ty data jsou prostě na tom disku velký. Takže je potřeba vědět, jak ty data jsou velký, takže backslash dt plus, backslash di plus, tak to vám vypíše seznam tabule včetně velikosti, nebo seznam indexů včetně velikosti.
Tak to je takový to základní ovládání. Jo, kdybyste používali Postgres tak, a používali tohohle klienta, tak to budete mít prostě dnes a denně a přijde to do krve rychle. Tak, co já tady mám v té prezentaci, abych se nezakecal. Tak, pak hezkou věc, kterou to má, tak je integrovaná nápověda k těm SQL příkazům. Nápověda k backslashovým příkazům je backslash otazník. Backslash H je nápověda k SQL příkazům. Třeba takový jako brutální příkaz z hlediska syntaxe je alter table. Jo, to jednak člověk nemění ty tabulky každý den, takže jak je člověk starší, tak jako když něco používáte jednou za měsíc, tak to stěhnete úspěšně zapomenout. Tak třeba backslash H, teď ještě používám tab complete, alter table a rovnou to na mě vysype syntax. Jo, je to rychlejší, než to hledat na Google. U novějších verzích pak tam máte rovnou někde na závěr ještě odkaz na link do dokumentace. Jo, takže zase docela komfortní nástroj, co se týče nápovědy. Tak. Teď to PSQL, ten klient se dá docela jako dobře konfigurovat. Tam buď to tu konfiguraci volíte, nebo si nastavujete podle svých priorit, podle toho, jak, co se vám hodí, co chcete, anebo podle nějakých otázek jako bezpečnosti. Jo, třeba slipnutí autocommitu, to je spíš otázka bezpečnosti. Jak se vám budou zobrazovat rámečky, to je otázka vašeho vkusu. Postgres nemá jakoby... Pokud jste třeba zpracovali někdy s Oraclem a pak přecházeli do Postgresu, tak jste si mohli všimnout, že jsou tam úplně jinak implementované transakce. Jo, na Oracle v podstatě, když se přihlásíte k Oraclu, tak do toho Oraclu posíláte příkazy a pak na konci musí dát commit, případně dát rollback. Jo, což je trošku třeba pro mě jako z pohledu Postgresisty takový trošku oser, ale je to bezpečné. Jo, vždycky máte prostě jako šanci tu operaci prostě revertovat. Když to na Postgresu, tam nic takového není. Já něco pošlu do té databáze a vlastně ta transakce se startuje jakoby implicitně, nebo já ji musím implicitně prostě explicitně transakci nastartovat. V Postgresu je emulace toho režimu, který má je v Oracle, který nastavíte backslash set. Znáte z Bashe, třeba pokud byste používali Bash, tak budete znát příkaz set. Tak tady můžete, tady je backslash set a můžete si vypnout autocommit. Jo, tím se pak ten klient začne chovat podobně jako na Oracle. Jo, takže pro lidi, kteří jsou třeba zvyklí z Oracle na závěr komitovat, nebo pokud děláte v nějakém citlivějším prostředí, tak se vyplatí prostě vyhodit si commit. Potom může být jako trošku nepraktický nebo nepříjemný, že musíte explicitně rollbackovat, revertovat po jakýkoliv chybě. Když nastavíte on error rollback, tak po chybě vám ta databáze prostě sama prostě ten rollback nahodí. Jo, takže je to jako víc user friendly. Potom docela hezkou věcí, zvlášť když debugujete nějaké chyby, děláte nějakou diagnostiku, tak je zvětšit si verbozitu. Když se objeví nějaká chyba, tak PSQL vám zobrazí jenom chybovou hlášku a nějaký kód chyby. Nicméně ta databáze posílá na klienta informaci i o tom třeba, kde v kódu Postgresu ta chyba vznikla. Když nastavíte verbosity verbose, tak pak se vám zobrazí vlastně i odkaz, kde ve zdrojovém kódu ta chyba vznikla a vy se pak můžete podívat třeba, co se tam vlastně dělo. Klasika nastavení promptu. Jo, to jako docela šikovná věc, dneska to používám. Potom, to je taková spíš fajnovost, můžete si nastavit rámečky. Jo, já to mám hrozně rád, jako mně se nelíbí takový ty hranatý rámečky prostě z ASCII znaků. Já ukážu třeba nějaký příklad, tam je taková malá databáze, tabulka, select hvězdička from třeba PG database, tak to je relativně malá tabulka, tak tady mám nastavený hezký rámečky. Jo, a default je pset, line style, ASCII. Ono to je blbost, ale mě to hrozně sere. Jo, a jako když s něčím děláte prostě furt, tak samozřejmě, jako, když si to prostě obarvíte, přizpůsobíte tak, jak vám jako libo, tak pak s tím nástrojem se pracuje jako příjemnějc.
Takže jedna z možností je prostě si nastavit rámečky. Samozřejmě to je úplná blbost. Jo, jako. Tak potom jako hodně fajnová věc a důležitá, kterou určitě doporučuji nastavit, nastavit si náhradu za nalhodnotu. Jo, v defaultu nalhodnota se zobrazuje jako prázdný řetězec. Jo, a jako ten nal je jako hodně specifický a fakticky se vyplatí si tam dát nějaký special znak nebo prostě tři hvězdičky nebo jako zase co vás jako napadne. A jako pak vás do očí praští, že prostě tady ta hodnota je nal a není to přišlo z prázdných řetězec, nebo je to takový intuitivnější. Tu konfiguraci si můžete uložit do souboru .psqlrc, zase klasika, na tom není nic special. Tak, kromě těch základních backslashových příkazů, který jsem tady zmiňoval, tak je tam pár dalších, které jsou spíš takový zase takový jako vyfikundace, takové speciálnosti, občas se hodí. Určitě se hodí backslash e. Backslash e nastartujete v PSQLku externí editor. Jo, ta readlineová, ten readlineový editor pro nějaký delší příkazy, pro editaci dalších příkazů se nehodí. Nebo nehodí, jako dá se v tom editovat, ale když máte nějaký vícerádkový příkaz, tak jako editovat ho není moc user-friendly. A když místo středníku dám backslash e, nebo když napíšu samotný backslash e, tak se mi v podstatě spustí textový editor. Já tady mám nastavený nějaký tohle MC edit, ale můžete si nastavit, co chcete. A potom ty vícerádkový příkazy se editují výrazně. Mám prostě normální klasický editor, takže jsem vlastně s tím komfortem někde úplně jinde, než v tom jednořádkovým prostě editoru té knihovny readline. Takže backslash e, když to spustíte bez parametrů, tak se nahodí ten editor s posledním příkazem z historie. Když to spustíte jakoby místo středníku, tak vlastně se to pustí s tím příkazem, akorát, že se nepošle do databáze, ale pošle se do editoru. Takže to je taková jako praktická věc. Totéž můžete používat pro funkce. Kdybyste používali uložené procedury, tak můžete používat editor pro funkce. Tohle je feature, kterou jsem kdysi napsal do Postgresu já. A jako je to šikovný, ale rozhodně to nepoužívejte. Jo, z toho důvodu, že není dobrý editovat uložené procedury takhle přímo v databázi. Jo, sice to jde a dělá to hromada lidí, ale já to považuji za chybu. Uložené procedury jsou fajn technologie a vždycky je editujte mimo databázy, pak je můžete verzovat nějakým gitem nebo něčím, co používáte, a do té databáze je pak neimportujte. Jo, pokud jakoby ten zdroj pravdy je to, co máte v databázi, tak pak musíte dělat nějaký reverse engineering, abyste to vyexportovali třeba ke klientovi, a většinou se s tím prostě vyexportuje hromada balastu. Jo, když mám prostě bokem ty zdrojáky, které si importuju k sobě, ke klientovi a podobně, tak si v tom dokážu udržet nějaký pořádek a pak uložené procedury jsou špičková technologie. Potom celkem zajímavá jako feature, kterou občas používám, když si nejsem jistý, kde jsem, je backslash connection info. Info. Tohle vám vypíše, kde jste, v jaký databázi, kdo jste. Je to takový UMI prostě na Linuxu. Zase celkem se to hodí. A pak je tam taková jako šlehačka, třešnička na dortu. Já jsem to nikdy nepoužil, ale hrozně se mi to líbí. Je tam možnost si nechat zobrazit křížovou tabulku. Já nevím, jak se to říká úplně přesně v češtině. Ukážu na příkladu. Připravil jsem si dotaz, teď nevím, jestli to přežilo v té historii. Asi to přežilo v historii, nepřežilo to v historii. Tak nic, udělám si tabulku, select, třeba z i, čárka, i, čárka, i plus i, from generate series. Jestli děláte s Postgresem, tak se určitě vyplatí si zapamatovat funkci generate series. Pomocí této funkce můžete vygenerovat tabulku.
Já si vygeneruji tabulku od 1 do 10. GI, to je jenom alias. Já vygeneroval jsem si takovouhle tabulku. A tak když místo středníku napíšu crosstab view, tak v podstatě ono to vezme první sloupec jako souřadnici x, druhý nebo y, druhý sloupec jako souřadnici x a vlastně tu hodnotu jakoby vykreslí dovnitř, jo, jako do matice. Jo, já jsem si připravil dotaz, ale teď bych ho hledal v historii, nebo nebudu ztrácet čas tímhletím, kdy v prvním sloupec byla název tabulky, druhý sloupec byl název datového typu a třetí sloupec byl počet výskytů datového typu v nějaké tabulce. A pak jsem si mohl vykreslit tady ta osa, ty řádky, tam jsem měl názvy tabulek, názvy sloupečků byly názvy datových typů a viděl jsem, v které tabulce, v kolika sloupcích se mi ten datový typ jako používá. Jo, takže někdy se vám může hodit tohleto zobrazení. Já jsem jako v praxi, zatím jsem to nepotřeboval, ale je fakt, že já posledních 15 let v podstatě nepíšu aplikace. Jo, takže zase s tou praxí vlastně nemám co dočinění. Tak, takže crosstab view, taková šikovná, hezká věc, ale jestli šikovná, to nevím. Tak, křížová tabulka. Potom, napsali jste někdo z vás nějaký skripty v Bashi? Jo, pár lidí se tady přihlásilo. Tak PSQL-ko se dá použít v podstatě jako databázový klient pro Bash. Naprosto luxusně. Jo, tohleto já mám hrozně rád, protože se parádně prostě dají zautomatizovat nějaké věci. Například, teď si vymyslím. Určitě znáte pgdump all. Čím se liší pgdump a pgdump all? Pgdump all vám vydumpuje všechny databáze. Pgdump dumpuje jednu konkrétní databázi. Jo? A teď pgdump, jeho problém je ten, že vám to vydumpuje jakoby do jednoho objektu. Jo? A dejme tomu, že já bych chtěl udělat skript, který mi vydumpuje všechny databáze, ale jenom do jako separátních fileů. Jo, chci v podstatě v cyklu volat pgdump. Jo, a teď ulázní, zaskriptuj mi volání pgdumpu nad všema databázema. A když znáte PSQL a znáte Bash, tak je to prostě triviální úloha. Já si tady vytvořím pár databází, create database class omega 1, create database omega 2. Tak. A teď se zeptám, poradil byste mi někdo, kde najdu informaci o tom, kde jsou uloženy informace o databázích? Já když chci iterovat nad všema databázema, tak proč seznam databází? Tak, nikdo z vás se nehlásí, tak vás naučím takový trik. Když spustíte PSQL s velkým Ečkem, což znamená echo all, tak se vám budou zobrazovat SQL příkazy, které jsou schované za těma backslashovými příkazama. Jo, když napíšu nějaký backslashový příkaz, seznam databází, seznam tabulek, tak se v podstatě v PSQLku vygeneruje nějaký SQLko a pošle do databáze a pak se zobrazí výsledek. A to SQLko je normálně neviditelný. Jo, když to použijete ten pomlčka velký E a dám třeba z backslash, teď mě zajímá seznam databází, tak backslash L, tak a vypadnu z toho pageru, tak mi to tady zobrazí, to SQL, kterým jsem získal seznam databází. Jo, samozřejmě mohl bych se podívat do dokumentace. Jo, tam je ohromná sekce systémové tabulky, ale člověk jako může být línej a na, proč ne, jo, tohle hned. Akorát si stačí pamatovat ten přepínač velký E. No a tady vidím, že ta zajímavá informace je vlastně v tabulce PG Database. Jo, a potom vidím, když se podívám do této tabulky, že v podstatě normální databáze není templateou a umožňuje connect. Jo, ty speciální databáze, které tam jsou, template 0, template 1, tak v podstatě
Ty bych většinou nechtěl dumpovat, protože s nima nic jako nedělám, ty jsou většinou prázdný. V případě nebudu moc jako dumpovat databázi, která mi neumožní connect. Jo, to by mi pak ten skript spadnul. Takže si napíšu select.name from PG database where není templateou. Blbnu, proč mi to neskopíroval. And umožňuje connect. A tohle mi vypsalo seznam databází. Tak a teď PSQL můžete spustit v neinteraktivním režimu s parametrem velký C. Alice, velký C, velký C. A těm říkám, pus mi nějaký command. A on mi to zobrazí nějaký výsledek. Znáte cyklus bashy, for. Takže já udělám for, $db, in, tady si pustím PSQL, pomlčka C. Prosím? Teď se vám nerud. Já nevím, jestli tam je malý C nebo velký C, ale to mě když tak zakřičí. A tady skopíruju ten select. Jo, tohle by mohlo stačit, no ještě bych tam měl dát, aby to byl čistší název databáze, do středník echo dolar, tady dám ještě si, aby to bylo vidět, dolar db, done, tak, co se... Předtím db první nemá být string. Jo, jasně, jasně, tak na tohle to mě upozornil, děkuju. Jo. Díky. Děkuju. Tak jo, tak malý Cčko. Jo, takže teď jsem vlastně, já v podstatě do toho Bash natlačil nějaký data z Postgresu, ale tady je vidět, že to není úplně optimální. Že tam mám rámečky a případně bych tam měl ještě nějaký zarovnávání. Když se PSQL používá z Bashe, tak je jako hodně častý, že se použije přepínače AT, taková dvojice AT. To Tčko malý znamená tuples only a to velký Ačko znamená vypni zarovnávání. Jo, v Postgresu dost často je velký písmena něco vypínají, malý něco zapínají. Tak a teď už mi to vypsal vlastně seznam databází. Mě tam ještě blbnou, prostě mám tam nějaký backslash x, jo, co se ti nelíbí, tak to musí být velký backslash x. Ještě mě tam lítá do toho ten PSQL script, PSQL RC script, tady tím velkým x jsem si ho vypnul. Tak, teď mi to vypsal seznam databází, teď už jenom jednoduše napíšu pgdump, $db, přesměruju si to třeba zda $db.backup, středník, no a kdybych to měl správně nastavený, tak už by mi to zafungovalo, jo? Ale tady mi to nefunguje, protože nemám nastavené cesty. Nicméně ten skript, vidíte, že je primitivní. V podstatě tam je jako hodně vidět, jak je ten Postgres prostě zintegrovaný s tím Linuxem. Jo? A pokud potřebujete si zautomatizovat nějaký operace na tou databází, tak si pamatujte přepínač pomlčka C, nějaký SQL dotaz, pomlčka AT, a to je taková jako hodně častá prostě kombinace. Případně, když potřebujete zobrazit, když potřebujete zjistit, kde máte metadatech, prostě nějaká data, kde máte v systému katalogu nějaká data, tak pustím PSQL s parametrem velké E, třeba seznam uživatelů. PSQL, pomlčka velké E, a když dáte backslash seznam uživatelů je DU, tak dostanu seznam uživatelů a tady rovnou dostanu tabulku nebo SQL, kterým jsem se k této tabulce dostal. Jo, ale nemusím to pak lovit někde v dokumentaci. Takže tohle se vyplatí znát. Tak, potom tady mám další poznámku, co bych jako měl říct. Tak je to, že v tom neinteraktivním režimu PSQL ignoruje chyby. Jo, prostě když se tam objeví nějaká chyba,
tak ten příkaz se prostě vypíše vám to na log, na terminál, prostě je tam chyba a pokračuje se prostě dál ve zpracovávání vstupů, což není moc praktický. Jo, třeba když importujete nějaká data a importujete nějaký miliony řádků a teď vám tam někde prostě prolítne, prostě tady máte nějakou chybu a vy víte, že to ten import asi nedopad, nicméně nemáte šanci prostě zjistit, na čem to spadlo, tak se vyplatí používat parametr pomlčka V. Tím Včkem si nastavujete konfiguraci PSQLka v neinteraktivním režimu. Je to taková alternativa toho příkazu backslash set. A hodně, jako tam silně doporučuji používat on error stop. Jo? A potom v tom neinteraktivním režimu, když to prostě narazí na chybu, tak tento PSQLko spadne. Jo? A vy vidíte prostě, na čem to spadlo. V případě taková hezká věc, můžete to PSQLko použít vlastně jako jakýsi konvertor do CSV formátu s přepínačem pomlčka pomlčka CSV, jo, u nových verzí. Takže to je neinteraktivní režim. Jo. Teď, tady už jsem tady předváděl bash a bashový proměnný. Bashová proměna nastavuje se příkaz set, pak se na ní odkazujete. Děkuji. Jak jsem se rozvášnil. Tak, backslashová proměna, na ní se odkazujete dolar, název proměny. PSQL můžete používat taky proměnné. Jednak se použije pro konfiguraci. Druhák můžete vlastně použít pro psaní nějakých vlastních skriptů. Akorát místo toho dolaru se používá dvojtečka. Jo, to se docela často používá, já si prostě jedním SQLkem třeba tu proměnu naplním, druhým SQLkem pak třeba opakovaně se na tu proměnu můžu odkazovat. Jelikož jsem v SQLku, tak jsou tady další varianty zápisu, kdy se použije escapeování té hodnoty jako string, jako řetězec a escapeování hodnoty jako identifikátor. Jo, asi víte, že když máte třeba název tabulky v obsahové mezery, tak já musím ten identifikátor dát do dvojitých uvozovek. Jo, tak kdybych měl třeba v té proměně název tabulky a chtěl bych si zajistit, aby byla správně prostě, aby tam byly ty uvozovky, pokud by tam byla mezera, tak musím použít tenhle ten zápis. Hodně třeba já jsem tohleto používal, když jsem psal nějaký test skripty, tak v podstatě píšete nějaký scénáře, který si parametrizujete a vlastně ty parametry si ukládáte do těch proměnných. Navíc se to dá použít i pro jakési rozšiřování toho PSQLka. PSQLku ty základní příkazy začínají backslash, něco, a nemůžete si udělat nějaký custom command. Ale je tam možnost si udělat nějakou proměnou. Já jsem to tady viděl v historii, tak se k tomu doiteruju. Jako ono to vypadá šíleně, a je to šílený, nicméně ty skripty občas takový jsou. Já tady si definuju proměnou gclip a tady ta proměna používá v podstatě příkaz backslash g. Backslash g to je v podstatě alternativa středníku. Jo? Nebo jestli jste někdy dělali s Microsoftem SQLem, tak když chcete spustit SQL příkaz, tak napíšete go. Jo, tak tady to je taková prostě hodně stará věc. Backslash G, já můžu vlastně výsledek dotazu přesměrovat do pipy. Tady to přesměrovávám přes tu pipu do příkazu vlcopy, což je v podstatě takový clipboard pro textový režim. A já jsem si nadefinoval nový příkaz v podstatě gclip. Jak se to používá? Měli jste někdy potřebu třeba z terminálu výsledek dotazu přenést do clipboardu? Já občas jo, a ono to nejde. Ale pak jsem zjistil, že ono to jde, jo, akorát, že to není prostě jako moc jako jednoduchý a vlastně v podstatě je smutný, že jsem na to musel přijít já. Jo, to je jako... Tak, nadefinoval jsem si tady proměnou gclip a teď napíšu select, třeba zvězdička from pg class. Tak tohle je dotaz do systémové tabulky, která obsahuje informace o všech tabulkách. A když dám středník, tak mi to spustí prostě normálně jdu standardní cestou a tady vidím výsledek. Když použiju místo středníku
ten G-clip, tak ono se v podstatě funguje jako makro. Jo, tam se dosadí ten řetězec, který jsi tam měl předtím, tam byl ten backslash G a přesměrování do té aplikace VL copy. Takže ten dotaz se spustil, já si tady nastartuju kalk, tak nastartuju, takhle. Tak teď to bude chvíli chroupat. Nicméně, pokud se všechno zadaří, tak vlastně výsledek té tabulky jsem poslal do clipboardu a to ve formátu tabulátorem oddělená data, což je něco, co ten LibreOffice Calc dokáže sežrat. Zahodit, já chci znova. Ano. Poslal jsem ti jednou do prdele. Tak. Takže dám CTRLB a je to tam. Jo, takže, a je to tam v podstatě ve správném formátu. Jo, nepajstil se mi to všechno třeba do jedné buňky. Jo, takže pokud by vás tohleto zajímalo, dá se to dohledat, tady ta prezentace na internetu, tam je ten příkaz. Můžete si takhle nadefinovat vlastní makra, který pak můžete používat pro dotazy a v podstatě přes výsledek můžete přesměrovat buď to do clipboardu nebo do jakýkoliv jiný aplikace, prostě můžete používat pipu. Takže to je taková hezká jako věc, kterou používám. Tak. Tady teď o tom mluvím. Jo? Můžete si vlastně nadefinovat jakoby vlastní makra, akorát pak nezačínají tím backslashem, ale začínají dvojtečkou. Tak a teď ještě ukážu, už se mi tenčí čas, tak ukážu pár takových jako brutálních věcí. Tady příkaz backslash gexec. Jo, tohle je taková věc, kterou jako vždycky jsem na pochybách, jestli dělám správně, když to lidem ukazuju. Jo, je to z toho důvodu, že tohle je taková jako hodně ostrá sekera, kterou můžete, prostě v té databázi není undo, jo, takže jako bacha, prostě jako, když si něco smažete, tak v tomhle tomu jako ohledu ten Postgres jako včas na Oracle, tam mají vždycky prostě tu možnost prostě jít jako zpátky, jako ta možnost tam je, na Postgresu není. Tak, jak funguje gexec? Já si můžu normálně běžný způsob prostě práce s PSQLkem je select, dotaz do nějaké tabulky, třeba from pgrole a ten dotaz pgroles, ten dotaz si zobrazím. Nicméně, já si můžu vygenerovat SQL příkazy. Ať to jsou příkazy create table nebo drop table. Jo, například teď budu dělat to, že si vygeneruju 100 tabulek select create table a třeba foo. Tady si dám pipu, tady bude nějaký identifikátor a tady bude a bude integer. A tak ještě jsem to zvoral. Tak znova. A když dám from generate series, tak mi to vygeneruje takhle 100 příkazů. A kdysi byl takový trik, který už se dneska moc nepoužívá, právě díky tomu příkazu gexec, že já jsem si v jednom PSQLku vygeneroval ty příkazy a pak přes pipu jsem to nahrnul do druhého PSQLka, kde jsem to vykonal. Teď můžu udělat jednoduše gexec. Jo, tohle je vlastně takzvaný metaprogramování. Já jsem si vygeneroval program, který jsem pak spustil. Jo, bacha, říkám, dá se tímhletím samozřejmě smazat celá ta databáze, prostě jako ani nevíte jak. Ale občas se to může hodit. Takže gexec. Tak, nějaké dotazy tady k tomu, co jsem vám tady předváděl? Tak když tak pak, až skončím. Tak potom je tam zabudovaný jakýsi jednoduchý skriptovací jazyk. To si je to navržený hlavně pro psaní nějakých testovacích scénářů. Backslash if, backslash else, backslash and if. Jo, když píšete nějaký testovací scénáře, tak tam na to se to hodí. Viděl jsem, že to taky používali lidi právě v tom skriptu .psqlrc,
že si podle toho, v které databázi byli přihlášeni, tak si nastavovali barvu pozadí a prompt. Jo, takže tam se to dá použít. Tak, a teď vám ukážu PSPG. Možná jste si všimli, že občas tady na vás skočila nějaká modrá obrazovka. Tohle vlastně už není PSQL, ale je aplikace, která se jmenuje PSPG, a PSPG je pager. Víte, co je v Linuxu pager? Znáte nějaký pager v Linuxu? More, less, most, jo? Když se vám v Linuxu nebo v Unixu obecně nevejde obsah na obrazovku, tak v podstatě slušně vychovaná aplikace nastartuje pager, je tam systémová proměna pager a přes pipe se tam vlastně naleje ten obsah a pak ten pager se stará o scrollování. Defaultní pager v Linuxu je less, more. Takže když si jako ten terminál vrátím do původního stavu, PSQL pager, tak takhle se teď a nastartuji si PSQL a dám dotaz do nějaké širší tabulky, tak dostanu takovýhle dosypaný čaj. Jo, to možná znáte. Jo, jako tohle to pamatuju taky a vlastně v té době, když jsem vlastně neměl jako, nerozuměl, jak to funguje, tak jsem si pomáhal menším písmem, jo, a větší obrazovkou. Já jsem ještě zvyklý ze ZX Spectra na font, který má 3 body, jo, takže jako snesu hodně. Ale je fakt, že to bylo před 30 rokama, takže jako možná už ne. Jako už bych s tím nedělal, jo. To jako v momentě, kdybych neuměl prostě používat jako něco chytřejšího, tak bych ten terminál jako nepoužíval, jo. Tohle je prostě důvod, proč hromada lidí ty terminály nepoužívá, protože vlastně neumějí zobrazit nějak víc dat na obrazovce. Tady v QLku máte takový jako pomocný příkaz, takový záchranej. Můžete si přepnout zobrazení z řádku na ze sloupečku na řádky. Jo, backslash x vám přepne zobrazení do takzvaného extended modu a když dám ten samý dotaz, tak dostanu už čitelný výsledek. Jo, kdybyste neměli žádný jiný prostředek a museli používat PSQL, pamatujte si backslash x a ten výstup je čitelný. Tohle je hodně praktický, když máte málo řádků a hodně sloupců. Tak je to velice dobře čitelný v tomto modu. Nicméně to teď nechci používat. Jaké je řešení? Tak jako první bylo, že můžete používat modernější pager než je Mor. Ten Mor je opravdu vykopávka. Jo? To je jako, sice je to pořád živá aplikace, a je to věc, která možná bude mladší než někdo tady v sále, nebo starší. Jo? O něco modernější, nicméně taky stará věc, je LESS, pager LESS, a LESS umí ořezávat výstup. Když použijete přepínač velký ESCO, tak už dostanete čitelný výstup. Jo, jinak tohleto, co tady předvádí, tak to funguje na MySQLu a v podstatě na všech databázích, vyjma Oracle, který používají pagery, které jsou prostě slušně napsané, co se týče klienta. Nicméně nevýhodou tohohle přístupu je, že já někam odskroluju a vím úplně kulový, na co se dívám. Jo, a z tohohle důvodu já jsem napsal pager, který jsme PSPG. Tenhle ten pager je dneska v Red Hatu, ve Fedoře, v Debianu, v podstatě nainstalujete si ho jenom yum install PSPG nebo apt-get install PSPG. Ta instalace je hrozně jednoduchá. A ono to rozumí těm datům a v podstatě umí to zafixovat prvních n sloupců, prvních n řádků. A je to v podstatě pager, který je opravdu navržený na ty tabulkové data. Jo, není to nic extra, v podstatě ty pagery less, more jsou univerzální. Tohle je opravdu dělaný pro databáze. Jo, v momentě, kdy prostě ten PSPG si nainstalujete a začnete používat, tak já tady vypadnu. Tak se to používá jako úplně o něčem jiným. Navíc ten pager je opravdu vymakaný, jo? Jako to se musím pochlubit, taky jsem dělal na něm 5 let. Umí to vyhledávání v tom výsledku, zase umí to všechny pagery.
tak třeba si nechám vyhledat FU, jo, takže vám to ukáže, kde jsou ty data. Je tam jedna jako věc, která je opravdu šikovná. Já jsem hrozně dlouho zápasil s komunitou. Zjistil jsem, že často používám příkaz backslash dt+. Jo, když optimalizujete tabulky nebo optimalizujete dotazy a chodíte po klientech, tak samozřejmě neznáte ty jejich struktury. A potřebujete hrozně rychle dostat se k seznamu největších tabulek, jo, protože ty jsou ty problémové. A standardní backslash dt+ zobrazuje ty data, já si to tady zobrazím takhle, sesortovaný podle názvu schématu názvu tabulky. To je úplně k ničemu. Já to potřebuji sesortovaný podle velikosti. A teď jsem 3 roky posílal do komunity prostě nějaký peče, aby to prostě bylo možnost prostě sesortovat podle velikosti. A nepodařilo se mi to. Tak jsem to nakonec udělal v PSPG. Vy si můžete v PSPG takhle nechat zobrazit, toto je horizontála, kecám, vertikála. Vertikální kurzor, najít si na ten sloupeček, který chcete sesortovat, a pak si ho můžete nechat sesortovat od nejmenšího nebo od největšího. No, zmáčkněte Ačko nebo Dčko. Jo, nebo pak je tam ještě, jako jsou tam různé možnosti, můžu si napsat backslashový příkaz, i to PSPG má backslashový příkazy, backslash, co tam je, sort D, třeba descent a podle velikosti, podle názvu sloupce size. Jo, takže ten report, který mi předhodí PSQL, tak já s ním můžu dál ještě pracovat. Alt V. Jo, to je jenom prostě přepínač. Jo, případně tady máte možnost prostě nechat si zobrazit menu a tady máte ty komandy. A příslušný klávesový zkratky. Jo, F9, jestli znáte, umíte pracovat s Midnightem, nebo jestli jste někdy pracovali s Midnightem, tak má to úplně stejné ovládání. Tak, to je taková hezká věc, kterou má PSPG, která je jako opravdu jako praktická. Potom klasika, hodně se hodí, koukáte na výsledek a vlastně vás by zajímalo pak jako ten dotaz, kterým byste se k tomu výsledku dostali. Jo, to je nevýhoda takhle v tom PSQL, že prostě buď to vidíte výsledek, a nebo vidíte jako SQL, ale nevidíte to dohromady. Tak tady jsou dvě cesty, které můžete v tom PSPG použít. Stejně jako je to skopírovaný z Midnighta, Ctrl All vám vypne prostě takzvaný alternativní screen a já vidím vlastně ten PSQL screen. A zase Ctrl All se dostanu do toho původního. Jo, takže můžu relativně snadno prostě pracovat jako jak s tím SQL, i když tady jsem samozřejmě v read only režimu, tak s tím výstupem. A potom je tam další věc, kdy já si můžu vlastně ten pager otevřít v jiném okně. Já si tady spustím další terminál. Tak. Tohle to nefunguje. Tak, jak to udělat? Šlo. Tak. Já tady trošku zápasím s nové okno. To udělám takhle. Tak já ještě zvednu písmo. Tak to je už moc. Tak znáte v Linuxu pojmenované roury? Jo, to je takový jako divný soubor, do kterého můžete zapisovat a prostě zase jiná aplikace z toho může číst. Tak já jsem si vyrobil pojmenovanou roudu, která se jmenuje Pipe, a pustím si třeba tady PSPG a parametr ty data bude číst z pojmenované roudy. Jo, nebude to tak, že vlastně PSQL mi spouští ten pager, a já si pustím pager prostě bokem, jako samostatnou aplikaci. A ta data budu číst z té pojmenované roudy, u mě se jmenuje Pipe, ale to je prostě soubor, který si vytvoříte, pojmenujete jak chcete. No a teď si spustím PSQL a tam je možnost přesměrovat výstup, příkaz backslash all,
a já si ten výstup přesměruju do té pojmenované roudy. Pipe. Jo, a teď v podstatě napíšu select hvězdička from PG class a výsledek mám tady v tom druhém okně. Jo, takže tady v jednom okně v podstatě píšu dotazy a v druhém okně dostávám výsledky. Jo, tak, což jako v podstatě já vlastně nepotřeboval jsem nikdy víc. Jo, těch oken si můžete otevřít kolik chcete, těch pomenovaných roud můžete mít kolik chcete. A potom další jako věci, které to umí, umí to fungovat jako CSV prohlížeč. Jo, tím vstupem může být jak ten formát prostě PSQL, tak vstupem může být CSV. A potom umí to přímo tady vlastně z těch dát vyexportovat CSV. Jo, v případě to umí vyexportovat nějaký jiný formáty, takže já můžu vlastně přes PSQL napíšu dotaz, jsem pageru, a pak ještě v tom pageru si to můžu přesměrovat do clipboardu, do souboru, můžu si s tím prostě hrát. A zase není to Excel, nebude to Excel, jo? Jako takovýhle ambice to prostě nemá. Tak, takže tady ukázka prostě pageru PSPG. Jo, v momentě, kdy jako používáte pager, ať už ten LES nebo to PSPG, tak s tou konzolí se pracuje jako velice jako komfortně a je to rychlý. Jo, ta práce s PSQLkem, s pagerem, je to pořád rychlejší než s PG adminem. Aspoň pro mě. Tak, nějaké dotazy? Tohle už je jako komplet všechno. Tak, jestli máte dotazy, ptejte se. Tak, pokud dotazy nejsou, tak já vám děkuju za pozornost.